Dobrý den. Dobře, co jsme se neviděli naposledy, což bylo v Praze na přípravných kurzech, tak jsme absolvovali přijímací testy. Přijímací testy, jak vidíte, dopadly zdárně, já jsem na Univerzitě obrany. Po přijímacích testech, kdy jsme byli přijati, jsme absolvovali kurz základního vojenského výcviku ve Vyškově, který byl samozřejmě na to, aby nás připravil těm základním vojenským dovednostem. V měsících absolvování kurzu základní vojenské přípravy jsme byli převezeni zde na Univerzitu obrany do Brna a tady jsme se začali zastřeňovat do studijního života na Univerzitě obrany. Tahle škola je jiná. Univerzita obrany vás změní. Management, technika, medina, projekty, plat, kariéra. Proměna není věcí kouzel, ale otázkou vzdělání. Kam kráčíme? Vpřed. Kam kráčíš ty? Vyber si cestu na kariéra.army.cz. Kariéra.army.cz.